Máme za sebou další vítězní utkání doma. Říká se, že je hodně těžký vyhrát dvakrát po sobě na domácí půdě, což se nám teda podařilo dokonce vyšším rozdílem než před pár dny s Poltavskou. Teď teda ze Zbuzany 3-1. Asi jsme spokojeni. Ptám se Honzy Sobotky, trenéra, asistenta trenéra a mužstva. Tak samozřejmě máme za sebou těžký týden, tři zápasy v tom týdnu. Takže viděli jsme i, že Zbuzany jsou kvalitní tým, jsou dobře individuálně připravení. V podstatě hrajou dobře po zemi kombinačně, takže nabádali jsme hráče, aby byli soustředěni vlastně celý zápas, což se nám, myslím si, i dařilo. Naše obrana dneska v podstatě odvedla parádní práci vlastně v komplexu celých všech hráčů, kteří vlastně museli se vracet a dokázali jsme si vlastně držet i dobře na balónu, což bylo pro nás důležitý. Neměli jsme tam ty jednoduché ztráty, které třeba byly v minulých zápasech a dokázali jsme si tvořit i v tom prvním poločase dobrý šance dopředu, což vlastně vyústilo i v ten rohový kop, který jsme teda fantasticky zahráli a Zahy si konečně zase po nějaký době dokázal trefit, což si myslím, že mu i psychicky pomůže do dalších zápasů. No zase naše klasika v úvozovkách, špatný vstup do druhé půle a inkasovaná branka. Tak samozřejmě ty Zbuzany na nás měli taky tlak, dokázali si tvořit nějaké šance. Samozřejmě byly to ne tolik gólový a ta jedna odpískaná penalta, těžko říct, jestli opravdu byla nebo nebyla. Tak rozhodčí pískal velmi rezolutně. Rozhodčí to odpískal, samozřejmě je to škoda, že se takováhle situace stala, ale zase na druhou stranu dokázali jsme si s tím poradit a přetavit to vlastně i v ten třetí gól. Nepoložili jsme se, což se nám i stávalo, že jsme po tom inkasovaném gólu trošku přestali hrát, nebo jsme se báli o nějaký výsledek, což se dneska nestalo a v tom výkonu jsme pokračovali dál a hráli jsme zodpovědně zezadu, takže určitě jsme si dneska to vítězství zasloužili víc. Potom teda pěkný oblouček Čáchyho. Na 3-1. Určitě Čáky to teda skvěle vyřešil, samozřejmě kdyby to tam nepadlo, tak budou mít nějaký výtky, ale za to dostanu co říct, dobře to zhodnotil, brankář byl vysoký, dokázal to trefit, takže určitě parádní gol. Ještě se zeptám na dvě věci, jedna, která musím ocenit Honzu Martinice v tomhle věku 90 minut odjezdit, a když se zranil Adam Čížek, a to je ta druhá otázka, jak to s ním vypadá. Marty se stáhnul dozadu. Stáhnul se na stopera, ale zase myslím si, že Marty je na to zkušený hráč a vlastně je jediný, který je schopný to dosto odehrát v podstatě na jakýkoliv postu a ta zkušenost je tam určitě znát a dneska vlastně byl tím stoncem i té zkušenosti odzadu a dokázal to dobře doplnit. A jak to vypadá s Adamem? Tak to si musíme zhodnotit až v podstatě s odstupem času, jak se to vyvine. A jestli mu to nějakým stylem nateče a to uvidíme během týdne. Honzo, gratuluju a děkuji. Já taky moc krát děkuji. Tak teďka máme před kamerou Jirku Jandovskýho, našeho nového hráče, který nás posílil z mládežnický základny Sparty a zapracoval se velice dobře. Mně se líbil dnešní výkon, myslím, že i divákům byl potlesk, když si odcházel při tom střídání na závěr. Takže jak se ti dneska hrálo? Hrálo se mi dobře. Podle mě jsme to, ten zápas zvládli velmi dobře odzadu. Do útoku jsme taky něco měli a myslím si, že jsme ten zápas zvládli dobře a jsme rádi za výhru. Zbuzany zlobili. Myslím, že to je velice kvalitní tým. Mají tam nějaký ty zahraniční borce. Takže si velice ceníme tady ty výhry. No. A já se zeptám, jak se tady cítíš na Admiře? Jo, cítím se tady dobře, líbí se mi tady, parta je skvělá, jsem spokojený. A jaký jsou plány do budoucna? Uvidíme, jak se to bude všechno vyvíjet a uvidíme, jak to dopadne. Tak ti gratuluju k tomu dnešnímu výkonu a taky dej nikdy gole. Už by to chtěl, to bude mrzat. Tak jo.